To je debil. Určitě, nejdu nikam, vole. Jedu to s váma. Teda dolů. Protože mám rozum, vole. No tak tady jsem si sedla teda opravdu zejlí. Počkej, musíme na to. Naschle. Já jsem zelený. Trošku, ale slabší jedinci zvrace. Já jsem vystoupil, já jsem... Tomiku, řekni nám něco. Že? Řekni nám něco, už se nedrž. Kája na koni. Moje malá holčička, já si musím pro ní dojít.